operu tablety, budeme předně řídit práce. Já tam dám něco, co tam patří, je trochu víc. Klidně kolegové, ukazujte, co tam dáváte, proč to dáváte. Proti tomu původnímu máme rozšířený ty řádky, je to roztažený i vizuálně, jakoby graficky, proti tam mají jakoby orámování, aby tam bylo prostorově co nejvíce vypisovaný jakoby rukou, to strojní text. Takže podívám se ještě tu hlavu, že jsme nechali tak jak je, ale sloučila. Tady se ještě nějaký řádek doodstranil, takže tam zase nabylo nějaké místo, je to zase prostorově lépe uspořádaný. Thank you.